Sponzorem pořadu je Toyota, hrdý partner českého olympijského týmu. Kardio nebo váhy? Váhy. Míchaná vajíčka nebo vajíčka na tvrdo? Míchaná. Jaká je tvoje vysněná dovolená? Karibik. Kolik máš tetování? Ani jedno. Nenechal jsem se nikdy tetovat. Kočka nebo pes? Pes, jednoznačně. Nejoblíbenější příchuť zmrzliny? A after eight, to je úplně topovka, ale nikde v Čechách se nedá koupit. <laughs> Jedna věc, kterou by si s sebou vzala na pustý ostrov. A manželku. Jakou barvu má tvůj kartáček? Ty jo. Hmm. Bílou. <laughs> Kdybys byl zvíře, jaké? Pes. Co je tvůj dream job? To, co dělám. Co tě nejvíc rozčiluje? Manželka. <laughs> Je odpověď na všechno. <laughs> ráno nebo večer? Večer. Jak vypadáš, když tancuješ? Tancoval jsem naposledy na svatbě a vrátil jsem se domů o půl ráno, tak si to asi dovedeš představit. <laughs> Největší závislost? Hmm, asi na sportu. Na střílení, na zbraních. stranaj prach. Popiš se třemi slovy. <laughs> <laughs> to nejde. <laughs> Buď to, to bude úplně špatně, nebo to bude úplně strašně namýšlený. <laughs> Třemi slovy. Cholerický sangvinik optimista. Tvoje první práce? Jo, skládal jsem žulový kostky na palety. Bylo mě, nevím, asi 13 a pořád jsem otravoval doma, že bych strašně chtěl nějakou brigádu, tak mě teďka našel takovou brigádu, že vlastně už asi po dvou hodinách, co jsem začal, už jsem ji nechtěl dělat. Takže <laughs> to byla taková první, ale jinak první, první opravdová bylo hnedka střílení. Hej, stop, brzy, brzy. Tohle video se klidně dokoukej, ale to příští už sleduji na Check Team TV. Na stupnici od jedné do desíti, jak moc si cool? Tak, vzhledem k tomu, v čem jsem oblečený, tak prostě, což je nejvíc, jedna nebo deset? Yes. <laughs> tak já <jasná> desítka. <laughs> Snad jednou. <laughs> bez jakého jídla bys nedokázal žít? Uh, asi bez stejku, bez masa. Hovězí svíčková, to je top. Co ti v poslední době udělalo největší radost? Hmm. V poslední době tak úplně jako hodně teďka nedávno ta olympijská kolekce. Nejoblíbenější kus oblečení? Jo, mám malinkou úchylku na sluneční brýle. Zlato nebo stříbro? Zlato. Kde bys teď chtěl být? Tam, kde jsem. Jaká je tvoje přezdívka? Není. Nebo nevím. Možná ani nechci vědět. <laughs> Co je úspěch? Úspěch? Být šťastný nejsympatičtější letní sportovec nebo sportovkyně? Já jsem měl takovýhohle vzora, vlastně Broňu Bechinského, který byl vlastně chviličku mým trenérem, ale bohužel umřel, takže tak nějak zůstává pořád v tom srdci a všichni ho měli rádi, byla s ním sranda a tak nějak jako strašně rád bych byl jako on, i když vím, že to nejde. Nikdo nemůže být tak jako ten druhý a on byl teda úplně jiný než já, ale... ale toho jsem měl ráda a pořád ho tak beru nějak jako sportovní i lidský vzor. Napsat zprávu nebo zavolat? Zavolat. Zima nebo léto? Léto. Čokoláda nebo vanilka? Čokoláda. Praní nebo žehlení? Ani jedno. <laughs> <laughs> Mléko nebo džus? Džus hmm. s mlékem? Ne, to nejde. Asi džus. Do kina. Espresso nebo cappuccino? A, podle nálady. Někdy espresso, někdy cappuccino. Cukr nebo mlíko? Mléko. Umět všechny jazyky nebo mluvit se zvířaty? Já bych chtěl být neviditelný. <laughs> <laughs> všechny jazyky světa nebo mluvit se zvířaty? Jednoznačně zvířata. Kečup nebo horčice? Kečup. Jít na večeři nebo na koncert? Na večeři. Co speciálního si vezmeš na olympiádu? <laughs> Brokovnici. Sladký nebo slaný? Slané. Work hard nebo play hard? Play hard. Vana nebo sprcha? Sprcha. Rozsvíceno nebo zasnuto? Jak kdy? Uh, šero by tam nebylo, <laughs> ale dal bych asi rozsvíceno. Moře nebo hory? Moře. Bez čeho bys nemohl žít? Bez manželky. První věc, co uděláš po olympiádě? Přijedu domů, polibím manželku a budu spokojený. Sponzorem pořadu je Toyota, hrdý partner českého olympijského týmu. Koukej sledovat Czech Team TV, nebo s tebou zatočím.